nakonec jsme nejeli do Blue Mountains, ale do Warrnambool National Park. 600 kiláků. Takže jdeme postavit stán. Je 5:30. Jdeme udělat oheň papu. No, oheň moc nemáme, tyho dřeva. Nevadí, něco uřežem. Zatím čau. Čau. Děláme si večeři. Teď jsme si dali polévku. Máme tady takový, jak se tomu říká, Radu? Nějaký tak, masomletý z rejží. Jo. Musím umýt nádobí, no. Je toho dost. No, ještě se jdeme vykoupat, jo, Radu? Co? Si tady připadám jak v pátku 13. Co? Taky strašidelné. No, to už se svítí. Pátek 13. Jason. No, takže jsme vysprchovaný. Zalezlí ve stanu. Radu, co? Asi je. Máme rádi. Jo. Co? Už jsem tady umána. No a vítr se blíží, no. Tak uvidíme, no. Tak dobrou noc. Dobré ráno. No, tak jsme v kempařské kuchynce. Tady ráděme nádobíčko. To jednou jsme tam nechali tvůj hrneček. No nevadí. Jsem starý zálesák, já můžu pít ze špinavýho. No a takhle vypadá ta kuchyňka, no.
Když si umyjete nádobíčko. No. Pojď sem tady na kameru, pojď. Našli uprostřed divočiny. Barbecue. Tam je alkohol. Čau. Našli barbecue, tak si trošičku dietní masíčko, zelíčko, to je všecko. Jenom to. Houstičky. Když to bude dobrý. Stačí nám tolik z toho salátu? Jo. Určitě. A ty jsou kde? Ty jsou tam, kde je to jídlo. Ta, já nevím, co jinýho. Máme tohle. Jen sůl, pepř. Taky. Co? Ale když jsme tady my byli posledně, tak tady vůbec nikdo nebyl, pamatuješ? Tady si dal ubroušek. Jako. Ještě zalíže. No. Tady jsme nechali. To je zase laduj. No, je to dobrý. Nebo to. Všechno dietní maso. Kurčičky. Nevím, jak máte vy v Sydney, ale my jsme prchli Za sluníčkem. za sluníčkem. My jsme si dali challenge 2000 km během 3 dnů. Tak čau, ahoj kluci. Čau. No, tak jsme se vrátili z výletu. Celý den. Teď jdeme udělat oheň. Ticho. Bohýnek. A uděláme si nějakou večeři. Vínečko, pivečko. Ohýnek hoří. Dneska udělám výjimku. Pivečko. Stabby holder. Jdeme na to. Takže přátelé, krásný den je za námi. Tamhle nám vzadu svítí stan. Na zdravíčko. Mě docela pálí noha. Jsem tady 2 minuty. Tady nealkoholický Sapporo. Co? Já.
Takže večírek se nám rozjíždí docela pecká. Docela si to užíváme. Dneska jsem udělal výjimku, dal jsem si nealkoholické pivo Sapporo. Je to velice dobré pívečko. Radu co? No a shrnutí dnešního dne. Hvězdičky vycházejí. Tamhle ta Cassiopeia. Teď jsou hvězdy, no. Hvězdičky vycházejí a prostě je to hezký den, ne? Máme jako super oheň, přátelé. Myslím si, že asi největší, když vidím tady ty šmudlíky malý. Jako... Myslím si, že je to až moc. Co? No je ono kempovačka, přátelé, už je zima, je chladno. Celé to hoří, no. Říkám po trumpetu tamhle. Tak se loučíme. Zabalili jsme to, ani to nebylo natáčený, protože jsme neměli čas. A zase někdy příště teda, doufám. Čau.